Vítejte u mého live streamu. A teda... Takhle... No, a konečně to pro všechny lidi. A budeme podporovat lidi, no. Můžete mi klidně napsat, kdo chce být podpořen. A tak no. Teďka vám vlastně ukážu ten live stream, co jste mohli vidět před okolo. Jestli jste se na to koukli. Tohle je to trošku jiné outro, protože by mi YouTube nedovolil dát tam ty vlastně kde mě máte odebírat a tak dále. A vy víte, co myslím? Já myslím totiž tady... Tady tohle. Já tenhle jsem v hoku stupnu a stůlku jsem zpátky. Tak už jsem tady zpátky. Vidím, že mě tady, že tady někdo je. Klidně můžeme ho podpořit. Sice tu nikdo není, ale málo lidí tu je. Já se kouknu na jeho kanál. Má docela dobré videa. To vypadá. Takže klidně ho můžeme podpořit. Odběr. Vidí. On, dám mu zvoneček. A pak ho podpoříme. Už to bude víc lidí. Takže podle mě... Podporovat lidi, které vlastně, když tu někdo není, takže můžeme ho klidně už teďka podpořit, vidím, to tu jsou dva lidi, teda, no docela dobré videa, klidně zkoukneme na jeho nějaké to video, třeba FIFA 14, takže čau lidi, vítejte u dnešního videa, jdou tam like, má docela dobré videa. To klidně můžeme. Dobře, koukáme se.
Takže čau lidi, vítejte u dnešního videjka z Fifi Chunat a dneska to bude... S tutím týmem si zahrajeme, s tutím neskutečným týmem. Ne, já si podám, jak bude to, nebude by bylo na skoro 8. No a docela dobrý mikrofon i dobrý nahrávač na videa. No nahrávač. Dobrou věc na nahrávání teda. Můžeme teda podpořit toho Dejzera. Dobrou věc na nahrávání teda. Ale jiného Dejzera. Teda měl svůj první stream. Můžeme teda podpořit toho Dejzera. Dobrou věc na nahrávání teda. Ale jiného Dejzera. Teda měl svůj první stream. Teda ano. Takže včera měl první stream, u kterého jsem byl i já. Ale já jsem byl až někde tady v polovině jeho streamu. Vidíte? Tady. A byl jsem i na Crash Royale, ale to teďka nemůžu hrát. Teda můžeme si zatím zahrát nějaký ten Minecraft Pocket Edition. Tady v popisku videa máte můj Skype. I moje musicly. Kde mě vy můžete dát follow. A na Skypeu mi můžete dát, si mi můžete přidat. A tak no, takže... Jdeme hrát já zatím ten Minecraft Pocket Edition. Dneska tenhle stream nebude tak dlouhý. Nemám ani v plánu, aby byl tak dlouhý. Jdeme teda třeba tady. Ne, na můj server ne. Na... Magician Games a zadáme si tam nějakou to minihru. Tady nahoru. Budeme hrát teda třeba po se pro VIP. Tak staneme si. Ty toho murdera. Když tak. Když tak půjdeme i na Game Team. Ale tady jsem už hrál toho Murdera. I v mých videích. Klidně si můžeme ukázat v tomhle tom streamu. Přes co vlastně stříhám. Předtím jsem stříhal přes Power Director. Což... Ano, podpoří tě máš. Až... Po tohleté minihře. Zdravím tě ještě, radíme CZ. Na tom streamu a klidně mi můžeš mě zanechat odběr.
Klidně u mě můžeš zanechat ten odběr. Sice jsem dneska už včera streamoval, ale všiml jsem si toho, že to vůbec nefunguje. Vypadá to, že tu máme dva lidi, což... Nikdy na mém streamu, vlastně já jsem nikdy nestreamoval moc. A dneska jsem byl u jednoho člověka, který taky streamoval. A měl podporu, takže mě trošku taky i podpořil. A u čeho jsem dal. Možná, že si dneska zahráme i ten můj svět. Uvidíme. Hlavně se tady je někdo mrtvý. Což se mi moc nelíbí. Teda... Uvidíme. Já jsem zatím v top 7, no. No možná, že za chvilku ten stream končí, ne? Když to někdo nepřijde, tak je zbytečné mě streamovat. Nula lidí, což... Tak uvidíme. Když tak za chvilku... podpoříme. Tak zase půjdeme... podpořit nějakého toho člověka. A možná, že zítra si se mnou můžete zahrát na mém Minecraftu Pocket Edition serveru, na survival serveru. Budu možná i večer streamovat. Nebo nemožná, ale určitě no, super. Tohle by... Jdeme pryč. Jdeme na YouTube. A jdeme konečně někoho podpořit. A někdo tu není, takže jako... Už tu někdo je, no. Nebo to se mě počká, to zkusím. No, někdo to je. Tak mi klidně napiš, jestli tě mám podpořit nebo ne. Tě klidně podpořím. Koukneme se, ty jsi přesně online. Jsi přesně online, to je jedno. Jo, tak ty. Dobrý. Domů odběr. Zvoneček, nevím. Budeme se na to radíme. Budeme se na jeho speciál. Dám mu odběr, klidně mu můžete dát taky odběr. Jaký tutora chceme dát?
Na odběr. Hral Crash Iron. Pojďme se. Natáčí přes asický rekordér. It's shot. Uvidím. Takže má docela dobré videa. Takže jsem mu nechal i like. Zvoneček u něho nechám. Protože má dobré videa. Napište mi, kdo chce, koho mám podpořit. Koho mám teďka podpořit? U každého z vás mám už dvě. Mám u tebe, já mám, dobrý. Mám u každého z vás dvě, no. Tak já jsem teda zvědavý, kdo přijde, kdo nepřijde. Už to vidělo 6 lidí. Klidně mi napište, co si mám zahrát, protože já tady mám, vám ukážu, co mám zahrát ještě. Mám tady tuhletu hru a tuhletu hru. A to je všechno. Ještě mám jako Crash Herald na mobilu, popravdě. A tady mám všechny aplikace. Tady mám ten Omelette Arcade, Pixel Lab, Power Director, přes hry, občas někdy. To mám někdy upravu já. Mám tady YouTube studio, kde vlastně vidím. Vidíte všechny ty nové věci. To je vlastně stream. Tady vidíte třeba za kolik vám za ten za těch 28 dnů přibylo zlíhnutí, kolik přibylo, tady doba zlíhnutí, a tady pak z těch 28 dnů, kolik mi přibylo odběratelů, měl jsem před včerejškem jsem měl 24. A teda napište mi, co mám dělat, já nevím. Tak tady dám čáru. A tam napište. Tady dám čáru. Kdo chce být podpořen. Napište mi tam. Já ten čas tady zatím vypnu. Teda napište mi, koho mám podpořit. Kdo chce být podpořen. Kdo chce být i okomentován. No a ten stream je trošku opožený, ale... Chce být i okomentován. Trošku opožený, protože... Přece vždycky ty live streamy jsou opožené.
stream je už opožený, ale být i okomentován. 16 minut. To opožený, protože 20 minut, ale ok. No takže večer bude taky live stream. Takže co máte na co těšit? Ukážeme se, kolik máme vydatelů. Pojďme na 37. Vždycky pořád, i vlastně tam ten mítý pak dali. Můžu se taky kouknout na naše nějaké video, neboli intro. Tak to intro se dělal popravdě přes Panjoid. Tady můžete upravit, ale já se upravo vůbec nechce. Tady tohle byl vlastně... Konec, který... Není vůbec konec. Protože jsem si... Ti, co jsou u mě díl, tak jsem tady dělal taky konec. A už ho mám vůbec. Klidně si to můžete přečíst. Já mám to video teďka nechápu. Můžete si ho vlastně přečíst. Vlastně ještě... Jsem tady měl jeden live stream. Hral jsem Geometry Dash. Pak jsem tu měl... Ještě jeden... live stream. Na tom live stream. Včerejší live stream to je. A to je vlastně 100 mil serverů. Tak tohle bylo na tu včera večer. Už jsem hrál. A budu i dneska možná. Já vám to do popisku pod videem. Klidně vám to dám teďka do veřejného, ať to vidíte. To je vlastně ten včerejší livestream. A jestli se vám líbí tohle intro. Tohle intro je docela hezké. Napiš tady něco pod tu čaju. Já se za chvilku ten stream ukončím. Jestli někdo chce být teďka podpořen, tak ať mi napíše. Protože za chvilku ukončím. Ten stream ukončíme. Nebo si ještě zahráme Minecraft. Tak si na teďka zahráme Minecraft, no.
Tak jdeme teda si ještě zahrát tady Minecraft Pocket Edition. Na chvilku. A teď jsem vám chtěl ukázat. Bude lagy. Počkej, jestli to teda půjde. Tak se vůbec nesmí. Tady hodně. Hodně. Asi ten stream ukončím. Met podtržítko tým podtržítko 303 bat Iken kill Anian. Podtržítko jo podtržítko it podtržítko vís podtržítko met šudep. Shadow Alpha podtržítko Andy stays being trend. Trend long wolf past safe it for later. BRUH34 podtržítko 1T5 podtržítko Tom it's just set I don't got any friends. Naja podtržítko hot girl podtržítko 1Y, VIP plus EXCUSEMEH. Eli podtržítko Laila jak Afk. Shadow Alpha podtržítko Andy he is right. Shadow Alpha podtržítko Andy never. Trend long wolf only pumps belly v dat. Minecraft ksyn. Vypneme teda ten zvuk. A teda, tohle je asi poslední minihra, kterou budeme dneska hrát. Při tímhle v streamu můžu. Zahráme Crash Royale. Ježiš, na Crash to je tak zalagované. A teda klidně můžete zanechat u tohleto streamu like. Klidně můžete zanechat jo, like. Klidně můžete u mě zanechat I ten. What? What? Co to je? Na ještě můj svět. Čekám, bavala se tady. Tady no. A půjdeme na náš svět. Počkáme no, super. Super. A teda... Přece jen... Moc tady ten Minecraft nehraju, popravdě. Většinou hraju na počítači, tady si... Znamená jídlo, najíme se.
A teda... Asi ten stream se už ukončím. Kouknu se ještě na... Ty věci přece v minulém... No v třetí... To, co jsem včera vydal. Ten. Jestli jste to někteří viděli, tak víte, co jsem tady dělal. Včetry. Dobré, ještě tady máme pořád ty tlačítka. Já tady zatím vytěžím nějaké ten stone. A šel bych možná kopat tady dolů. Protože aspoň něco najdeme. Čítel tu mám z toho důvodu, že vlastně když máš zapnuté čítel, tak nemůžeš dávat weather clear a tak dále. Můžeš dávat, vlastně nemůžeš dávat nic, ani XP, což tady nedávám vůbec. Koukneme si trošku tady dozadu. Tady si nějaké ty torčky. Asi si dám obtížnost míru milovnou, ať protože chci teď. Ani mě nezabývali zombík, ani creeper. A budu těžit a těžit. Mám tu nějaké točka, tak si je já vezmu. Půjdu s těma tady. A pak v dalším díle, když to budu konečně, no v dalším. Prostě... V díle, kdy budu zase hrát můj svět, nebo můj let's play, tak už bych mohl končit opravit tu díru. No super. Já to jsem nechtěl použít, počkej. Trošku nahoru, půjdeme tady do boku. Super, našli jsme uhlí. A jdeme zase dolů. Tady teda. Chtěl bych konečně něco najít. Nějaké to. To jsem nechtěl. Vyjde díl minihér. Ten díl mi nehrál jsem popravdě točil asi měsíc zpátky. Čeho si asi všimnete? Asi vyjde zítra ten nehrál, protože... To upravím. Než mi to načtem, to upravení.
Což bude trvat asi nějakých 15, možná víc minut, takých nějakou hodinu. Možná, počkej, tam mám postel. Ne. Se přemístím tady nahoru. A tady jsem si udělal pro to, aby si tady zlepšil ten dům. Tam tu tady vše. No, to mám. Ještě mám nějaké uhlí. Vypeču to. Což tady tohle žádné mám. Tyhle tohle mám. Trošku tam bordel v truhle. Teda já ukončím stream. Pokud máte ten stream label, tak můžete zanechat like. Klidně i odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího streamu. Jo, ještě jsem vám chtěl vlastně říct, že jste si všiml, že teďka mluvím potišeji. Teďka mi to musel zase někdo vyrušit, nebo ne někdo, ale sourozenec mi to musel vyrušit. Přijel do streamu, no, super. Teda já to udělám zase to samé, co vždycky, po co u toho minulého dílu. To mám vlastně další. A teď to nebudu dělat. Já se s vámi loučím. A čau. Ne, ještě zabijeme prase, ať tu něco uděláme. Trošku PvPčka. No. Maloučím a uvidíme se u dalšího nějakého toho live streamu. Takže čau.